Že... Jinak venku můžete vidět, jak už to krásně chytá barvy ten les oproti minulýmu víkendu. Jak... Finální fit. Let's go. Tak hrozně těším. It's an awful house. I wanted to get you out. I'm working on a plan right now. Krásné dobré ráno všem. Dneska máme čtvrtek a dneska je koncert Kalina a Viktora Šína v O2 Areně. Každopádně koncert je až večer, já jedu s holkama a Vicky je ještě v práci do 4, takže Vicky řídí. Ale máme každopádně 10 a já čekám na mamku, protože jedeme s mamkou do Rosmana, oni tam mají tak tu slavu 1+1 na dekorativku, tak toho musíme prostě využít. A ukážu vám můj outfit. Mám na sobě klasika černý legíny a černý tričko, vezmu si takový ty Axe boty, takový ty dupes, ale na Axe, takový ty vlastně sněhulé rádoby. Nebo sněhulé, prostě takový ty boots. A koupila jsem si tak v H&M-ku tuhletu mikino bundu, protože na mě všude vyskakovala na Instagramu a hrozně se mi to líbilo. Takže tak, umyla jsem se ráno vlásky a jdu teda dolů. Toto je finální outfit. Guys, tak my jsme byli v tom Rossmanu a já jsem si teda v 1+1 koupila tyhle ty dvě věci od Maybelline. Jedno je pomáda na obočí, druhý je takový to tattoo brow, což zkouším, mám to teď na obočí, takže vypadám jak Brežněv. Ale jsem zvědavá, viděla jsem to už hodněkrát na TikToku a vždycky jsem to chtěla vyzkoušet, ale nikdy se mi za to nechtělo dávat 300, takže oboje vlastně stály 300, 300 a v té akci 1+1 jsem měla vlastně za 300 v obojí. Pak se mi hrozně líbil tenhle ten highlighter od Revolutionu. On je takový do zlata a je hodně pigmentovaný. A to balení prostě bylo nádherný. Takže to. A pak jsem si vzala tenhle ten fixační spray matující od Catrice. Takže toť můj nákup. Takhle vypadá vlastně ten tattoo brow na tom obočí. On je to takový gelík, který pak jenom sloupnete. Takže to nechávám těch 20 minut působit a pak uvidíme teda. Vlasy a make-up done, ještě teda se oblíknu, outfit už mám vybraný, takže vám pak ukážu. A nalíčila jsem se takovýma třpitkama od kosibela.cz. Nevím teď, jak se jmenovala ta značka, každopádně I like it. Takže to je můj koncertový look. Tak tohle je můj finální fit. Mám na sobě tohleto tričko ze Zary, to jsem koupala loni v Římě, kalhoty jsou z New Yorku. A holky teď akorát vyrážejí, takže mě vyzvednou a let's go! Já se tak hrozně těším, naposled jsem byla v O2 Areně v roce 2020 a vlastně krátce předtím, než začala korona, asi necelý měsíc předtím, než vůbec začala korona, to tam měl tenkrát koncert Maluma, z toho je taky vlog a všechno. A od té doby jsem tam nebyla, vlastně od té doby jsem asi nebyla ani na žádném koncertě, když o tom tak přemýšlím, asi ne. Takže se hrozně těším a... vyrážíme. Koncert začíná v 8, v 6 se otevírá O2 Arena a psalo mi hodně z vás i, že tam jdete taky, takže si myslím, že tam hodně lidí i potkám a fakt se těším. Já
long story short, včerejší koncert v O2 Areně byl nepopsatelný. Bylo tam okolo 15 tisíc lidí, tuším, a my jsme teda měli místa až nahoře, protože my jsme ty lístky koupili docela pozdě. My jsme je koupili někdy v únoru, tuším, nebo v březnu, kdy už asi 40% bylo vyprodaný, takže jsme neměli úplně dobrý místa a stání jsme původně nechtěli, protože bychom tam museli být hodně brzo, aby jsme jako něco viděli, aby jsme byli blízko. Ale pak jsme toho litovali, že jsme nakonec to stání neměli, protože prostě jestli příště bude něco takového, tak chceme určitě dopředu. A vlastně to byl můj první koncert, kde jsem byla takhle jakože daleko. Ale zase byla nádherně vidět ta scéna a to pódium a bylo úžasný, jak prostě Viktor s Kalinem to měli tak hrozně dobře promyšlený. Každá písnička měla svoji vlastní scénu, své vlastní jako, bylo to tematicky nasvícený, bylo to tematicky prostě naefektovaný. Při černobílém světě prostě tam byl mrak, ze kterého sršely prostě blesky, to bylo prostě úžasný a jako atmosféra byla nepopsatelná. Kdo tam byl, tak ví, o čem mluvím, a kdo tam nebyl, tak přišel o hodně, protože atmosféra se prostě s klubem třeba vůbec nedá jako srovnat. A bylo to úžasný. Jsme s holkama naštěstí chytli dobrý parkování, parkovali jsme v Harfě, i jsme jako dobře vyjížděli, takže jsme byli do půlnoci doma. A bylo to fakt úžasný. Jakože mega jsem si ten koncert užila a hrozně rychle to uteklo, ale bylo to fakt nepopsatelný. Když tak, pokud jste na tom koncertě byli taky, tak mi napište vaše poznatky dolů do komentářů a podělte se o nějaké své zážitky a nějaké své pocity z toho. Ale já jsem byla teda maximálně spokojená, jakože byl to fakt krásný zážitek a konečně jsem si teď i po třech, skoro čtyřech letech připomněla, jaký to je být vůbec na koncertě, protože prostě přes covid nic nebylo a tak dlouho jsem taky na žádném nebyla. Fakt bylo to neskutečný. Tak krásné ráno všem, my jsme v Praze s mamkou, byli jsme u doktora a jsme teď v Letňanech. U mega dlouhý době v Letňanech jsem fakt hodně dlouho nebyla, takže jdeme se podívat. Tak my už jsme zpátky z Prahy a něco málo jsem si koupila, takže mám z toho radost. Jsem se podívat v Letňanech v Half Priceu a koupila jsem si tam tenhle ten topík na spaní. Z takového, já nevím, co to je za materiál. Tak jako svetřík, no. Já nevím popisat materiály. To svetřík. Takový. Takový šupánkový materiál, jak šupán prostě, no. Ponožky chlupatý. Takže to tam měli za 419. Pak jsem si tam kupovala tuhletu kosmetickou taštičku od Karl Lagerfeld. Jsem se rozhodovala mezi tou samou koženou a touhletou. Pak jsem se rozhodla pro tuhle, protože si myslím, že ta kožená by byla rychleji zničena. Ta byla zlevněná ze 1700 na 929. A pak jsem si v Reserved ještě koupila tohleto sako růžový. Je to takový kratší sáčko se zlatýma knoflíkama, 699, tady máte ještě tak ten kodík. No, mamka si pořídila boty, kabát si skoupila. Vestu vlastně, no. No, botky jsou moc pěkný, botky jsou no, od Guess, takovýhle. No, já mám problém s botama, víte, mě. Vesta je Michael Kors vlastně, no. Takováhle obyčejná černá a loga to má kde? No jenom na zipek, když to nemá rukávy. Hrozně příjemná taková lahoučka. Má to i takový ten pytlík k tomu, že to vlastně můžete surulovat do toho. Hezký, ta byla za 2,5 a botky byly za 2, viď? No, takže to jsou naše nákupy dnešní, takže jsme spokojeni. Without you now I've waited for a lifetime for you to come down 'cause nothing feels the same.
Ahoj všichni, dneska máme sobotu. Co řekneš, tati, do videa? Ty jsi asi nebyl ještě se mnou ve videu napřímo nikdy. Co řekneš do videa? Hezkou sobotu všem, hezký víkend. Venku můžete vidět, jak už to krásně chytá barvy ten les oproti minulýmu víkendu, jak to bylo ještě celý zelený. A přestalo teď pršet, tak uvidíme, jestli se to nějak trošku vyjasní. Jdeme neděli, já teď akorát tankuju a jedu domů do Vídně. Vůbec se mi nechce, máme tady hezký počasí, ale je 11 stupňů, fakt jako zima. A vůbec se mi nechce domů. Že jsem si za ten týden zase zvykla na rodiče a tak, takže bude to zase hard, ale pohoda, takže let's go. Já jsem asi hoďku dorazila teda domů a už jsem stihla teda i vypalit, i jsem si ohřála jídlo ještě, bylo to hrozně moc, měla jsem sebou hrozně moc tašek tentokrát. A ještě teda kuchyň není úplně uklizená, ale mám hlad, takže se jdu najíst. Naházím si pak záběry do počítače, protože to je vždycky ta část, co mě nejméně baví. A potom uvidíme ještě, tady ještě douklidím tu kuchyň. A už máme zase večer, takže zítra ráno do Prahy. Tady jsem si ohřála čínu s rýží a jdu se spapat. Tak to bude z dnešního videa všechno. Já doufám, že jste si to na ten vlog užili a že jsem vás aspoň trošku mohla vzít sebou do O2 Areny, pokud jste tam třeba nemohli pít. A viděli jste nějaké moje poslední dny v Čechách. Takže děkuju za slednutí a vidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně, pa pa!